Čus, ne, borci, jak se dneska máte? Dneska si dáme zase jedno videjko s umělou inteligencí. Tentokrát jsem našel umělou inteligenci, která dokáže prohazovat váš obličej za nějaký obličej na nějaký jiný fotce. Ta umělá inteligence se jmenuje Art Guru a já vám to dám do popisku videa, můžete si to vyzkoušet sami. Každopádně my zkusíme teď tuhle s tou umělou inteligenci, zkusíme si pár obrázků nahradit mojí tváří na cizí obrázky. Každopádně, borci, jdeme na to. Tady mám ten AI Art Guru, který vypadá tímhle způsobem. Tady na té pravé straně, já to přepnu teď tady se na levou stranu. Na té pravé straně můžeme vidět spoustu obrázků, ze kterých si můžeme vybírat. Nahradit tak svůj obličej za obličej někoho jiného. Zkusíme to na pár obrázcích, uvidíme, jak to půjde. Já si jako první vyberu třeba tady toho týpka. Dám tam svoji fotku, budeme pracovat dneska touhle s tou fotkou, kterou jsem fotil na Halloweena, tak doufám, že z toho vzniknou nějaký dobrý výtvory. No a my jdeme na to, borci. Já tady dám tu svoji fotečku. Je to úplně jednoduchý na používání, borci. Nahrajete tam jenom svoji fotku, vyberete si obrázek, který byste chtěli, aby se vygeneroval. No a už stačí kliknout jenom tady na generate. Chviličku počkat. Ještě chviličku, koukám, že jsme ve frontě. Je tam tak 60 lidí před náma. Takže si chviličku počkáme. A zkusíme se vytvořit takovou ročenku. Moji, já to pak budu sdílet na můj Instagram. Odkaz na můj Instagram máte taky dole v popisku videa. Tak se na to podívejte, co jsme zase vytvořili. Jo, čekáme, než se nám vygeneruje tady obrázek číslo 1. Zkusíme tady sympatiáka se sympatiákem číslo 2 skloubit dohromady. A uvidíme, co nám to vyhodí. Tak, ten obrázek máme. Vypadá asi nějak takhle. No, opravdě, nejsem si moc podobnej, ty vlasy mi vůbec nesedí, ale dejme tomu, prej to jsem asi já. No jo, tak to máme první obrázek, docela vtipnej. A zkusíme si rovnou nějaký další, tak co, jak bych vypadal třeba jako tady Jarda Jágr? Zase budeme chvilku čekat ve frontě. Tak co, jak mě to vytvoří? Ale jo, to je mi docela podobný, koukneme se na to. Tady to jsem já, kdybych měl vlasy na Jágra. OK, dejme tomu. Docela sympaťák, až na to, že mi tam chybí moje jizva, no. Tak, zkusíme něco dalšího. Zkusíme třeba někoho s jinou pletí, než mám já. Zkusíme tady toho týpka zkusit vygenerovat. Zase si nějakou chvíli počkáme, 56 lidí zrovna to používá stejně jako já. Tu máme Donalda Trumpa, zkusíme si no nějaký takovýhle vtipný, zkusíme si Ironmana, Supermana, tady Spidermana, Kapitána Ameriku. Tak takhle bych vypadal, když mě to zkombinuje s někým jiný pleti, kde vidět, že se změní i pigment. Každopádně, jo no, trošku se v tom poznávám. Co tu máme dál? Koho tu máme dál? Máme tady basketbalistu. To je mi docela podobný obličej, tak to by mohlo vyjít, ne? Zkusíme dalšího. Zkusíme si jich udělat třeba 10. Zkusíme 10 obrázků, začneme teď s těma Ironmanama a tak dále. Zkusíme si, jak by Kubík vypadal jako Ironman, jako Donald Trump. A pak nějaký další superhrdinové tady. Tak ukáž Kubíka, basketbalistu. Ale jo, docela mi to podobný je, dokonce i ty fousy to trošku zachovalo. Modrý oči. Ale jo, takhle bych vypadal jako basketbalista z americké střední školy. Docela dobrý. Zkusíme něco dalšího. Zkusíme třeba tady to. Zkusíme pana Kapitána Ameriku. Zkusíme teda Kapitána Ameriku. Tady ho máme. Ono to chvilku trvá, než se vygeneruje ten správný obličej. No, máme to tu, tohle z toho mi nepřijde moc velká změna teda, že bych byl hodně podobný Kapitánovi Amerika, co dělá můj obličej tady vzadu. Se nějak nepovedlo tohle z toho. Tohle z toho se asi nějak nepovedlo, řekl bych. Dobře, zkusíme dalšího, asi to neumí úplně všechny obrázky, zkusíme tady třeba Supermana vygenerovat. Takhle by vypadal Superman, kdybych to byl já. Takhle bych vypadal jako Superman, jo. No jak mám ty zrzavý fousy, tak to vůbec nesedí k těm černým vlasům. A vypadá to, že hodně se změnil ten obličej, ale asi by se mě lidi báli, kdybych neby neměli kryptonit. Tak jo, zkusíme něco dalšího, zkusíme Donalda Trumpa. Tak ukažte, jak bych vypadal jako Donald Trump. Trošku si to přiblížíme. No jo, jako můj obličej tam je, ale tahle fotka není až tak dobrá. Ta se mi nelíbí, to je tak 4 z 10. Jak asi bych nebyl dobrý Donald Trump. Tak, zkusíme dalšího. Nejsem viděl velkýho Ironmana někde. Kde ho máme? Zkusíme sebe jako Ironmana.
Takhle by vypadal Kuba jako Iron Man, jo? Takhle bych vypadal jako Iron Man. Oh je, to je docela podoba. Jako myslím si, že na toho Ironmana bych možná mohl mít. Na toho Ironmana bych asi mohl mít. Co vy na to? Mohl bych ho klidně hrát. Tak jo, zkusíme někoho dalšího. Zkusíme Spideyho. Když už máme Ironmana, tak zkusíme i Spidermana. Tuhle tu fotku. Takhle bych vypadal jako Tom Holland, jo? OK, jo, já myslím, že je docela sympaťák, že by to docela šlo. Tahle fotka, za mě 9 z 10, takhle bych klidně mohl chodit mezi lidi. Tak co si zkusíme dát? Máme tady ještě pár věcí na výběr, je to něco zajímavého. Zkusíme Hulka, jak bych vypadal jako Hulk. Doufám, že mi to taky změní tu pleť. Takhle bych vypadal jako Hulk, jo. Teď vidím, že to vypadá, jak kdybych byl na čtyřdenní party. 4 noci nespal, bral tam nějaký drogy. Takhle bych vypadal jako Hulk, borci. To se mi moc nelíbí, ale dejme tomu. Dejme tomu, když to říká ta umělá inteligence, tak asi jo. Tak, koho si zkusíme dál? Ještě si zkusíme, protože tu není třeba Elon Musk, zkusíme si tady, zkusíme si Wolverina. Aha, tak mi došly kredity, borci. Bohužel už nemůžu vyzkoušet další. Každopádně tohle byly moje vygenerované obrázky pomocí mýho obličeje s různýma hercema, s různýma školníma ročenkama. Takhle bych vypadal, když umělá inteligence vezme můj obličej a dá ho na člověka nějakýho jinýho. Já vás zase ke konci videa poprosím, nezapomeňte dát odběr na tenhle kanál, na kterým to právě teď sledujete. Kuba Bouša, díky moc, čekněte můj let's playový kanál Boušovo hraní. A jestli máte nějaký nápady na videjka s umělou inteligencí, na který bych se měl podívat, protože mně se ta umělá inteligence hodně líbí a rád bych prozkoumal, co všechno dokáže dneska už, tak mi dejte vědět do komentářů. No a jo, jinak se na tyhle fotky můžete kouknout na mém Instagramu. Instagram máte taky v popisku videa, stejně jako všechny ostatní důležité odkazy a čus, ne?